Ahoj, vítám vás u svého dalšího streamu na kanálu XCO TV, mé jméno je Lelek a tentokrát se podíváme snad nejspíš naposledy na sérii Halo, nebo spíše na Halo The Master Chief kolekci, což je kolekce 4 her ze série Halo, kde je v podstatě Master Chief, to znamená jednička, dvojka, trojka a dneska se podíváme tedy na poslední díl 4, ale už teďka v tuto chvíli samozřejmě víme, že s touto kolekcí bude spojené také další dva díly, to znamená ODST a Reach, které jste si samozřejmě taky mohli zahrát na Xbox 360, každopádně jak víte, tak Halo a Halo 2 je předělaná do HD verze, Halo 3 a 4 už bohužel ne a Halo Reach a ODST už by taky neměly být v podstatě vůbec předělané. Ale to nám samozřejmě v tuto chvíli nevadí, já doufám, že jste si na dnešní stream těšili, zdravím tady všechny diváky, kteří se na mě v tuto chvíli koukají, všiml jsem si, že se v tuto chvíli bavíte o nějakých sci-fi seriálech, jako je Battlestar Galactica a Hvězdná brána, což se do série Halo docela dost hodí, protože samozřejmě i Halo je taková velká sci-fárna s docela velkou základnou fanouškovskou, takže v podstatě se to dá tak nějak měřit s těma dvouma seriálovýma kultama, nebo jak bych to nazval. Každopádně v tuto chvíli se tedy pustíme do hraní Halo 4. Pustíme se jako vždycky od první kapitoly a uvidíme, kam se za tu hodinu dostaneme. Abych řekl pravdu, tak Halo 4 jsem nehrál. Vůbec jsem ho nehrál, protože jsem si ho na Xbox 360 tak nějak nestihl koupit, bylo tam toho v tu chvíli strašně moc a tím pádem jsem se k tomu ani nedostal, takže Halo 4 jako jediný díl jsem teďka v tuto chvíli v podstatě nehrál a tím pádem se netěším opravdu dost a uvidíme, s čím nás vším vůbec v tuto chvíli představí. Každopádně pustíme se do toho, dáme hnedka quick start a dáme si to samozřejmě jako vždy na normál a můžeme se do toho pustit. Uvidíme, jak to bude vypadat, abych řekl pravdu, tak si myslím, že to bude vypadat totožně jako právě na Xbox 360, protože ani sami vývojáři neříkali, že by to nějak předělávali, ale protože to byl jeden z posledních titulů právě na Halo, na Xbox 360, tak si myslím, že to bude docela fajn. Že to bude docela fakt hodně dobrý. Hnedka na nás tady vyběhla nějaká ukázka, tak uvidíme, co to bude. Jak říkám, pro mě to budou teďka v tuto chvíli taky takový první pocity, takže vám do toho zkusím taky ani úplně moc do těch ukázek nevstupovat, aby jsme si to oba užili, všichni, co tady jsme užili, a uvidíme, jak nám to půjde. Augmentace. Dr. Halsey, you're bending history for your own favor, and you know it. You developed the spark for us to crush human rebellion, not to fight the Covenant. When one human world after another fell, when my Spartans were all that stood between humanity and extinction, nobody was concerned about why they were originally built. So you feel in the end your choices were justified? My work saved the human race. Do you think the Spartans' lack of basic humanity helped? What are you after? The others before you were naval intelligence, but you... You're something else. Records show Spartans routinely exhibited mildly sociopathic tendencies. Difficulty with socialization. The records show efficient behavior operating in hazardous situations. I supplied the tools to maintain that efficiency. Do you believe the Master Chief succeeded because he was, at his core, broken? What does John have to do with this? Master Chief, neboli John. You want to replace him? The Master Chief is dead. Master Chief is dead. My Spartans are humanity's next step. Our destiny as a species. Do not underestimate them. But most of all, do not underestimate him. Nepodceňujte.
a hlavně neponcujte Master Chiefa. To samozřejmě my všichni víme, protože už jsme s ním hráli sakra moc hodin a samozřejmě zdravím tady všechny pozdě příchozí diváky, doufám, že si dnešní stream užijete stejně jako já. Jak jsem říkal, dneska budeme hrát Halo 4, což můžete vidět i z názvu. A 1, 2, 3. A společně se tady podíváme úplně poprvé na Halo 4, protože jak jsem říkal, bohužel jsem Halo 4 na Xboxu 360 nehrál, každopádně by to mělo být v podstatě srovnatelné jak po grafické stránce, tak v podstatě po jakékoliv jiné stránce a tím pádem doufám, že si tady tuto hodinku právě v Halo 4 pořádně užijete. V tuto chvíli, jak jste mohli vidět v ukázce, tak samozřejmě někdo obvinoval tady tuhle doktorku z toho, že v podstatě Spartani, což jsou vlastně jednotky stejně jako Master Chief, byly vlastně vytvořeny na úkor, nebo prostě na úkol lidskosti, což samozřejmě ona jako popírá a nemyslí si, že by to tak bylo, což já si v podstatě taky ani nemyslím, protože kdybych si to myslel, tak bychom nemohli hrát za právě Master Chiefa, za Johna. A to my samozřejmě sakra moc chceme, protože kdybychom ani nemohli hrát, tak by to bylo úplně o ničem. Takže se pohodlně usaďte, pokud máte jakékoliv dotazy k sérii Halo, popřípadě k XKTV kanálu, tak budu jedině rád, pokud je napíšete a společně si tady tuto hodinku užijeme. Tak, zde máme Cortanu. Ta se taky vyvíjela. Master Chief je člověk nebo robot? Je to v podstatě, jak to říkala v té ukázce, je to člověk, který je vlastně původně dítě a díky tomu, že ta mysl toho dítě, to je v podstatě taková, jak bych to řekl, dá se lépe sformovat, dá se lépe upravovat a podobně, tak všechny ty augmenty, co měla, tak je v podstatě v tuto chvíli o hodně lepší právě proto, aby tak nějak vznikl. Jak píše Rilo TV, tak to píše samozřejmě správně. Wake up, Chief. Ale jak říkám, co se týče příběhu Halo 4, tak tam se v tuto chvíli vůbec neorientuju, protože jak jsem říkal, Halo 2, jedničku, dvojku, trojku jsem hrál docela před dlouhou dobou a čtvrku jsem ještě ani nehrál, takže je to pro mě taky úplná novinka. A o to víc se na to tak nějak těším. Abych řekl pravdu, tak podle záběru si myslím, že to teda bude graficky srovnatelný právě s tou verzí na Xbox 360, ale jak říkám, je to jeden z posledních vůbec takových velkých titulů právě na Xbox 360 a tím pádem ta grafika byla, myslím si, že z Xbox 360 kvímáčka na maximum a na Halo, na Xbox One to bude vypadat stejně dobře, takže není problém, aby to musel nějak zase HD remakeovat, i když třeba takový ukázky v Halo 2. Zážitek jak svině, když jste to mohli pustit krásně v té krásné grafice, to bylo strašně super. Jako vždy se budeme koukat nahoru dolů. Podle mě za chvilku. To by bylo divný, kdybychom se nekoukali. Nazdar, Cortano. A čau, Ozzy. Nebudeme se koukat nahoru dolů. Hej, počkejte, tak to by mě naštvalo. V jakýmkoliv díle jste se vždycky koukali... A počkejte, vezmeme pistol. V jakýmkoliv díle jsme se vždycky koukali nahoru dolů, aby jsme si tak nějak vždycky zkusili, jak se to ovládá. A tady v tomhle ne, jo. To je divný. To je hodně divný, lidi. No nic, nedá se nic dělat. Půjdeme dál a uvidíme, na koho narazíme. Můžete vidět, jak teď jsme v tuto chvíli na takové polorozpadlé lodi. Samozřejmě ještě stále my přežíváme, protože jak říkáme, nebo jak říkala i doktorka, nesmíte podceňovat Spartany a už vůbec nesmíte podceňovat právě Master Chiefa, protože Master Chief je největší borec. A sakra. Je to přímo nad námi. Nevíme, co to je, ale je to přímo nad námi. Tak, paráda. To otevřem. A pozor, dokonce i mačkací scéna, tak to si vůbec nepamatuju. Wow. Tak, jdeme nahoru. Je vidět, jak vlastně tady ta čtverka oproti trojici vyšla po docela dlouhé době. Dobrý. Takže tady už je přidaný spousta i těch nových věcí, co dřív nebyla v takovýchhle hrách. To znamená,
To znamená různý tady tyhle věci, jakožto nějaký mačkací scény a podobně. To dřív prostě nebylo. Dobrý, zvládli jsme to a jsme nahoře. Tak to... OK, zase mačkací scéna. OK, máme být v pozoru, což samozřejmě budem. Dobrý, to se nám povedlo celkem pěkně. Jsou předělaný zvuky, jestli si povšimnete, tak jsou úplně jiný zvuky, co se týče tady téhle zbraně. Nevím, jestli i ostatních. Ale minimálně tady tahle základní pistol, jakou každou, kterou už myslím si, že všichni z nás známe, protože samozřejmě, jak říkám, i předchozí díly byla tady tato zbraň, tak je předělaná trošičku, co se týče zvuku. Dobrý, a to jsou tady ty malý, malý kovenanti, takže to není zase žádný problém. Teda, kovenanti, to nejsou kovenanti, abych řekl pravdu. V celý hře, tak to je fajn, to je fajn. To je dobře, že to nepředělával nějak víc. Každopádně zase tady je to špatně nastavené, co se týče crouch, co se týče jakýhosi krčení se, což se mi nelíbí, protože já prostě krčení jako takový nemám rád, když musíte držet, já to jenom vždycky zmáčknu a prostě už se skrčím, že jo. Paráda, tak teď to je tak, jak jsem chtěl. Tak máme tady ten snipe, tady tu pasmatickou zbraň, která ve dvojce byla strašně silná, ale ve trojce třeba už vůbec, takže uvidíme, jestli tady je silná nebo ne. Uvidíme, jak nám to s ní půjde. Tak jo. Půjdeme dál a uvidíme, kam se vůbec dostaneme. Ne, jako... To si nemyslím, Ozzy. Covenanti jako takový jsou tohle a potom je tam ten, tady ti malí, to jsou zotročení, zotročená jiná rasa, podle mě. Co si teda pamatuju. Co je, budete střílet nebo budete vykládat lidi? Jo, vykládáte. Jo, pozor, to ani nové střílí úplně. Tak to je divný, to se mi vůbec nelíbí. Abych řekl pravdu, tak to zbraní teda mě teďka vůbec nezaujala. Jak střílí takhle víc, než jsem si tak nějak představoval. Tím pádem zkusím nějaký další tady ty... No jasně, to je taky taková flusačka, jenom to se mi tak nikdy moc nelíbilo. Je. Yeah. Tak, hezkým dáme do huby. Od tebe chci zbraň, kámo. Jo, ty máš, jo pozor, tak to byla od něj, tak to jo, tak to je taky kompletně předělaná. Co se týče designu a všeho proti trojce. Já jsem si právě myslel, že to byla vlastně taková ta pulzní jako v podstatě puška jako taková. Něco podobného ke sniper, k sniperce, ale evidentně to je předělali úplně tady tuhle základní zbraň, co se týče tady tehle, těch elitních kovenantů, tak to je teda drsný. Já. Není problém, jdeme tam. Možná ne tady. Možná až tady má. Vypadá to tak. Každopádně, jak jsem říkal, pokud máte jakékoliv otázky, co se týče Halo série, a já budu schopen na ně odpovědět, což nevím, jestli budu, ale budu se o to minimálně snažit, tak rozhodně napište, budu na ně velice rád. A jak říkám, společně se v tuto chvíli pro pozdě příchozí podíváme na první hodinu z této hry, abych vám tak nějak ukázal, co celá tato série, nebo spíše celá tato hra, co znamená Halo The Master Chief Edition nabízí, protože jak jedničku, jak dvojku, tak trojku, tak čtverku si můžete v tuto chvíli zakoupit za nějakých 1800, možná už v tuto chvíli i míň korun, což je neskutečný, protože to v podstatě máte 4 hry za cenu jedné. Za cenu jedné novinky, tříáčkovýho titulu. A to jsou tady tyhle, to všechno Halo jsou tříáčkový tituly. Takže to prostě se sakra vyplatí koupit. Jenom 67%, tak to znamená o moc víc jak já. Ukaž, už to nejde vzít, OK, tak už to nejde vzít. Tak jo, Ozzy. Mry. Nebudeš to po mě házet? Děkuji. Tak. Ty se ještě zvedneš, dobře. Tak. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle 84%, tak jo. To je slušnější.
Kulky, to je po mně? Evidentně, OK. Tak jo. Tak, já to zkusím rozstřílet co nejvíc. Nejrychlejc, aby jsme se tak nějak posunuli, co se týče i příběhu, protože samotného, jak jsem říkal, i samotného mě to zajímá, protože jsem Halo 4 nehrál a tím pádem mě samotného celkem zajímá, jak se to tady bude dále vyvíjet. Viděl jsem samozřejmě nějaké ukázky a podobně a většinou ty ukázky jsou celkem dost složený právě potom z celkového příběhu, ale samozřejmě ukázky neprozradí nikdy všechno, takže vím, kam se třeba z této lodi dostane a podobně, ale rozhodně nevím spousta dalších věcí. OK, v pohodě. Jsem si už nabil celkem dost. Ale naštěstí jsem to tak nějak zvládl. Máš. A pozor. Štíteři. Nebudeš se spomínat. Au, střílet. OK. No nečekané, tak jakože v podstatě oni zbraně samozřejmě upravovali, ale zrovna právě když upravovali, tak většinou upravovali zbraně z Halo 1 do Halo 2, popřípadě do 3. A právě třeba tam to základní, co se týče tady těchto covenantů, tak mě přišlo celkem hezky udělá. Takže mě to opravdu překvapuje, to není jako, že by mě to přišlo jako něco úplně jako extrémně zvláštního nebo tak něco. Jenom mě to spíš zaujalo právě. Protože jinak jsem tady žádný nově předělaný zbraně nenašel. Nebo zatím neviděl. Ale samozřejmě jsem jich zatím celkově moc neviděl. Každopádně už nemáme náboje v téhle. Tak si zase vezmeme tu naši základní, to je taky samozřejmě fajn. Tak, já to tady objevnu venkem. Ať se nám náhodou nic nestane. Nahra v CS-ku. Jo, díky kámo. To jsem teďka rozstřílej z CSka, víte co, takže teďka si to budu dávat i tady. Měl jsi víc? Jo, měl jsi víc. Fajn, paráda. Tak to se nám povedlo, ještě přece jenom tady nějaký malej. Tak super, i těhle jsou celkem úplně hezky předělaný. Což taky takhle původně nevypadaly, ale samozřejmě jak jsem říkal, oproti Halo 3 je celkem velký, co se týče časový posun. Co se týče vydání právě 4. Zatímco 3 byla v podstatě nechci říct jeden z prvních titulů na Xbox 360, to rozhodně ne, ale rozhodně to bylo, se to blížilo spíš k tomu vydání, než k tomu ukončení té série. A tady máme další zbraň. Pojďme se na ní podívat. Jasně, to je takový ten granátomet. V podstatě granátomet. Tak přibijem, nepřibijem, jak to, že to nepřibijem? Předtím se přibíjelo tímhle. Nevím. Nevadí, nebudeme přibíjet, OK. Ale možná jsem... Ale jo, tady mám ještě dost nábojů. V tom případě, a fakt jak se... Jo, dobrý. Tak jo, takhle. Víme, jak se přibíjí, to je celkem fajn věc. Taková celkem důležitá, bych řekl, podstatná. OK. Wow, pozor, to je taková ta celkem pěkná na tu zánost dobrou, což tady se nám asi bude celkem hodit, takže takhle to střílí, to jste viděli, ale my se jdeme tady s touhle pistolkou teďka chvilku zastřílet, protože ta se nám na tuhle vzdálenost bude asi hodit trošičku víc. I když, tady. A já to ustřílím s touhle teďka. Myslím, že celkem pěkně. Tak, musíme se dostat do toho odpalovací zařízení. Tak. Nějaký sniper tady je. Jo, tohle jsou. Dobrý. Celkem pěkně po mě střílí. Celkem si to dávají, kluci.
Phoenixy, Halo, ODST a Reach zatím tuto chvíli ještě nejsou k dispozici, ale samotný 343 Industries, neboli vývojářské studio, které vlastně dělalo celou tady tuhle kolekci, to znamená jednička a čtyřka, tak říkali, že bude. Že to tam dodají postupně a že dokonce ti, co si to koupili tady tuto hru, myslím si, že do Vánoc, tak to budou mít dokonce i zdarma. Nevím, jestli obě ty hry, ale minimálně jednu z nich určitě. A tu jednou z nich bude právě, myslím si, že Reach. Takže bych řekl, že i dokonce ten lepší z těch dvou titulů. OK, tak dobře, tak už do sebe nenechám zbytečně střílet. Už by nás to mohlo zabít, což samozřejmě nechci. Aha, dobře. Fajn. Škoda, že ta zbraň letí teďka v tuto chvíli pryč, bych si to celkem rád vzal, ale bohužel to se teďka v tuto chvíli nestane. Škoda, odrážet se taky úplně nemůžu. Nemáte ty snajperky, kluci? To není snajperka. Ty jsi měla snajperku. Kam ti odletěla, co? To mě mrzí. Bude potom i chill stream, nevím ještě, abych řekl pravdu. V tuto chvíli jsem se tak nějak nerozhodoval, jestli dneska bude chill stream nebo ne. Abych řekl pravdu, tak jsem docela unavený a nevím, jestli bych to tak nějak hezky zvládl. Tak, tohle je ta sniperka, kterou jsem předtím myslel. Tak přibijeme a jdeme ji vyzkoušet. Ale pokud by byla teda, ještě když se vrátím k tomu Phoenixovému dotazu, jestli bude teda ODST a Reach, pokud se k těm hrám dostanu, tak je určitě rád ukážu, ale v tuto chvíli, jak říkám, ještě ani nevyšly a tím pádem nevím. Nevím, kde to bude a jestli to budeme tím pádem ještě víc ukazovat. Dobrý. Sice možná zbytečně moc nábojů jsem na to vypotřeboval, ale tak. Hej, proč to nemůžeme vzít? Teď jsme tam byli úplně u toho. Ha, dobrý, máme to. Sice jenom 50% místo té naší pušky, ale mě samotně spíš zajímalo, jestli to budu moc vzít, když to bude ve vzduchu. Což se nám podařilo a tím pádem, proč sakra ne. Bum. Teď tady budeme odpalovat raketu. Jaký se rank CSku? Silver Elite. Bohužel. Každopádně prosím, nechte ty otázky, co se týče toho, tak prosím spíš okolo Halo série. Budu to velice rád. O, to byla hezká rana. A to bude stejně jenom ty malý, takže docela pochopitelná první rána. Tak poslední tři kulky, já zkusím skočit tady někam dolů za něma. Aby kdybychom někoho zabili, tak aby jsme se od něj případně už mohli i tu zbraň rovnou. Tak, máme náboje. Jau. Pojďme střílí nějaký sniper, ne? OK, nevím s kama. Do zvrchu, aha. Bohužel ani od něj nedostanu tu zbraň, mám poslední 3%. Takže teď už by to chtělo opravdu další zbraň. Tak a už nebudu moc střílet. Tak díky. Šel bych si pro tu tvoji zbraň, ale je strašně rychlá. Ne, hned to kašleme. Holci, budeme muset střílet teďka tady s touhle flusačkou. Tak, čí to tam zasune a je to. Boom. Čiž to zase dokázal. Jako vždy to čip zase dokázal. Nic překvapivého. Těším se na Halo 5. Už kvůli tomu, jak to vypadalo. Stejně tak se teď teda těším celkem dost na to. Na novýho Deus Ex. Deus Ex, který se bude odehrát z části nejspíš i v Praze. Protože to vypadá taky sakra moc dobře. OK, musíme utéct, aby nás to tady nestáhlo, protože gravitace tamté planety už nás samozřejmě začíná přitahovat, což se nám nelíbí, protože kdyby se nás tady tímhle způsobem přitáhla, tak už myslím, že ani tady Master Chief by to nepřežil. A to my samozřejmě sakra moc chceme, aby přežil.
Takže se musíme jít schovat. Musíme jít tady do odpalovacího zařízení. OK. Ozzy, prosím tě. Teda pokud jsi Ozzy, ale předpokládám, že jo. Protože ty, nikdo jiný by mě tam neto. Fakt, a ty znáš jako he- ty, počkej, D, ty mě tady říkáš něco o Hello? Jo, tak počkej. Kdyby mě to říkal Ozzy, tak bych mu věřil, a to by moc nevěřím. Vím, že Ozzy hrál Halo, ale ty? Tak vezmeme novou pušku, ať máme nějaký náboje. Hop. OK, tady ne. To je jasný Ozzy, no. Co to je? Jo, oni nějak umírají, OK, v pohodě. Jsem si říkal, proč se tak válí na zemi. Co je, kluci, bojíte se? Já taky. Hop. Taky, kámo. Ukáž, já ti pomůžu zvednout, je, sorry. Tak to se nepovedlo. Fajn, jdeme dál. Wolfky asi ne. Cortana, jak se u nás hezky bojí. To je pěkné. A sakra. Au. Co kam dostává, master? Dítej zná prd, no já vím, že Dítej zná prd, právě proto jsem se zděsil, že by se tady Dítej se mnou chtěl hádat o tom, o Halo. To by mě opravdu překvapilo. Víte, jen zná kartičky, no. Tak jo, přistáli jsme. Úspěšně. V uvozovkách úspěšně. A teď budeme v džungli, pokud si tak nějak vybavuju, jak to tam pokračovalo. Ha, pohneme rukou. Pojď. Oh, uf, už jsme se báli. To je hrozný, jak se oni bojí. V podstatě o program, ale jako já vím, že prostě ta čtyřka je právě, co se týče Cortany, celkem zamotaná. Ale je to sranda. Můžeme zachránit. Dnes to bude holkám něco, co nemůže splnit. A jdem. Nevím, jestli jdu správně, ale někam jdu. Find way home. Jo. Takový jednoduchý úkol. Prostě si máme dostat domů. To má nějaká zbraň. Já si teďka nechám pistolku, pistolka je fajn. Pistolku mám taky rád. OK, tak to má nic.
Jediné, co mě mrzí, že nemůžete utíkat. To je jediná taková maličkost, která mě mrzí. Tak, granáty máme taky. Ani tady nemáme plný počet nábojů. Tak, tady se skáčem. Není problém. Máme taky takovou zvláštní gravitaci, evidentně tady, že tady můžeme celkem doskákat. Mrdál. Není to džungle, je to takový spíš něco mezi, nevím, taková skála, nějaká jeskyně tady. Ale vím, že to, jako, vím, že to takhle mělo následovat, jenom jsem si teda myslel, že to tady bude zelenější. Ale možná, že to bude později ještě zelenější. Nějaký keříky tady jsou, tak třeba později. Jo. Tady už bych řekl, že je to rozdělený. OK. Co pak tady máme? OK. Pěkný. A tamhle máte džungli všude. Já jsem to říkal, dobrý. Je to tady nějaký rozbořený, tady auta. Aj. Paráda. Můžeme jet. Stále stejné ovládání, to znamená, že kam míříte, tak tam to auto jede. To bylo prostě ve všech dílech. A jako, když se na to zvyknete, tak se potom řídí celkem dobře, jenom prostě je takový zvláštní, že v podstatě jako to není nic jako, že byste nahýbali ten volant, ale nahýbáte v podstatě to celý auto potom. Tak to tady pořádně projedem. Ty, jak máme ty benzínové kanistry tam vzadu, to jsem se ani nevšiml. Celkem nebezpečný, to na nás střelí a už to rozbije. Taky předělaný zvuky. Když jsme v pořádné džungli. Nazdárek. Jo, dobře jsme ho přejeli. Já nevím, jestli musím teďka zabít, nemůžu dál. A možná bych zkusil spíš jít dál. Tak se mi tady nechci moc zastavovat. Hej. Kdyby se to trefovalo, to se říct nedá. Dobrý. Nakonec fajn, nakonec se to celkem povedlo. No vlastně můžeme tady tohle celý zničit, ne? Nebo nemůžem? Jo, můžem. Pamatuju si to správně. Tak, myslím, že tady můžeme dál, ne? Nikam. Wow, jo, jakože evidentně můžeme, ale blbý, že se tam nedostane auto. Jak to tak vypadá? Tam to auto nevytáhnu. Bohužel nedá se nic dělat. Bojte se, co pánové? Vůbec se já nedivím. Nic, jdeme dál. S těma stejně nemusíme hrát. Ale hol prostě bohužel nemůžeme vzít naše auto. Které bychom si velice rádi vzali. Tady ty zbraně nechci, tohle si vzal. Ne, tohle ne. Tady tuhle. Tak, mám tady zase tady tu pozdní pušku, nebo spíše tu sniperku, v uvozovkách sniperku. Jdeme dál. Tady těla jsou strašně v pohodě, no, ale nechci, aby na mě zbytečně samozřejmě stříleli, bylo by to strašně zbytečný. Já
Pozor. Tam někdo byl. Tohle na tebe vůbec neplatí. Mry. Tohle na tebe platí docela dost. OK. OK, nechceme umřít, ale. Zase nechceme umřít. Můžeme být trošičku Rambo, ale ne zase tak, aby jsme umřeli. Čau, Greenway. Hej, ty by to nezapomněl do ránu. Další do toho plýtvat nebudu. Líbí se mi, že tentokrát už i když do vás střílí, tak vás stále ten, nebo stále se nerozhodíte, co se týče koukání přes ten scope, což se většinou vlastně předchozí díl vždycky stalo. Že když jste koukali a potom to v podstatě do vás někdo střelil, tak automaticky ten scope jste se oddálil, že jste potom už nemohli mířit, že jste museli v podstatě začít znovu. Což mě celkem mrzelo, nebo ne mrzelo, ale jako bylo to, nelíbilo se mi to. Tak, paráda. Rozvili jsme všechny, jak jsme chtěli. Jo, však Fenixy ten, jak říkám, jako ta čtvrka, jak jsem říkal už na začátku, není nějak jako předělaná do HD remakeu. Oni v podstatě jenom pospovali ty čtyři hry, nenastavili tomu žádnou obří cenu nebo tak, takže se nedá ani stěžovat na to, že by to nějak jako nepředělali nebo spíše nějak nevylepšili graficky, jako není zase takovej důvod. Vypadá to pěkně a to stačí. Myslím si, že naprosto. Tak, bohužel až na tři rány, ale nevadí. Přepíná old gen, tady žádný old gen není. Takhle vypadal old gen. Přepína se dá pouze v jedničce a dvojce. Tam to předělávali. Dokonce u dvojky předělal i ty cutscény a to je úplně strašně boží se koukat na starý a nový cutscény. To je prostě, to je strašně super. OK, byl tam... Evidentně tam mě používají takový ty fialový paprsky, který se samozřejmě natáčí, protože jinak by mě tady tímhle způsobem neporazili. Což se mi teda nelíbilo, ale tak, co se dá dělat? Ježíš Maria! Teď jsem se zase nevšiml. Jak až do mě střílí, to je dobrý. To se mě líbí. Poslední náboj, to už je málo. A my ho vidíme, ne? Bom. A je to. Boží zbraň, to se mi strašně líbí, jak se to ještě, jak se to přepíná, to vždycky se zapnete. Jak nějaký, nevím, světelný meč, pomalu. To je strašně super. Tak, máme kamufláž. A jsme neviditelní. My se jich nebojíme. My máme tady tuhle super zbraň a my se jich nebojíme. OK, ale do těch to asi nebudeme moc použít. Jednu jsem zničil, jej. No, škoda, jsem tady chtěl trošku parkouru, ale bohužel to úplně nevyšlo. Radši si přebijeme, kdyby náhodou. Pane, než ukázat i multiplayer, multiplayer už ukázoval teď nevím, kde to ukázal, myslím, že Matěj to ukazoval, hnedka na začátku v podstatě, takže
Multiplayer už neplánuju. Multiplayer už určitě neplánuju. Freeboy to ukazoval. Freeboy to ukazoval v podstatě hnedka ten první týden, jak já jsem ukazoval Halo 1, tak on ukazoval právě multiplayer, takže pokud byste si to fakt jakože hodně lidí nežádali právě na Facebooku XK, tak to neplánuj. Ale samozřejmě, jak říkám, jako my se vám rádi přizpůsobíme, takže v podstatě pokud byste chtěli znova ten multiplayer ukázat i ode mě, tak já se ho klidně rád zahraju. Ale museli byste tam tak nějak to projevit právě na té Facebookové stránce, aby jsme věděli. Jinak tak nějak jsem plánoval, že bych... No počkej, to jsou zelení, tak to jsou v pohodě, já jsem jednoho zničil. Ach jo, lelku. Ne, teď tohle nedělej. Tak. To jsou aspoň mosty. Ops. Nevím, jestli jsem z toho takhle měl vyskočit nebo ne. A pozor. Hezky. Já už to jen mlátím jenom, já už to nemám ty náboje v tom. Ne, nebude to nic zabíjet. Nic takovýho. To by se mi nelíbí. Kde pak je nějaká ta zbraň od toho vačího? Jo, tady je. Tak, to jsme chtěli. Když takhle hůř slyšíte ty zvuky, tak to znamená, že jsme neviditelné, jo, kdybyste si to nevšimli. Se jim trošičku schovávám. Hokej Československo 2-1, dobře, kdo dával góla? Když já to za těch 15 minut už taky zjistím. Tak, já nevím, jestli se na něho zůstat, tak jak to jel někam dolů, jestli by to bylo třeba těžší potom, ale... Ale tak já jsem se vyskočil zpátky, proč sakra ne. To stejně udělám až teďka. Radši. Nevím, jestli by to bylo špatně nebo ne. Ne, tam ještě nějaký další patro. Třeba jo. Ale ještě předtím, než to budeme moc použít, tak se tady k tomu musíme prostřílet. Tak. Tak, paráda. A pozor ještě tady. Tak. Teď si velice rádi vezmeme další novou zbraň, přestože jsme vystříleli teda jenom 20 nábojů, nebo 20... 18 dokonce, ale přesto si velice rádi vezmeme novou zbraň. A pozor. Dobrý. Budeš si kupovat Zaklínače trojku, chtěl, no takhle určitě ano. Ale jestli to budu hrát, teda jestli to budu točit, to ještě nevím, spíš určitě to nebudu hrát v tu chvíli, když to vyjde, protože to bude těsně před mojí maturitu a tím pádem se tak nějak budu muset více soustředit na tu maturitu, ale rozhodně se na to těším moc. Ty, já musím na ně střílet, když musím sničit ten štít, tak dobrý. Dobrý. Takže co se týče Zaklínače, na toho se těším opravdu moc, ale jak to bude, to ještě netuším. Bohužel, nevím. Tak uvidíme, jestli to budeme moct použít. A je, přístup Bodemčer. Can't be right. Scan again.
We've already passed through one layer of the planet's surface. It's not crazy to think that someone else made it deeper inside than we did. You mean the planet's hollow? Let me see if I can figure out a way to reach these coordinates that doesn't involve us digging a really big hole. There's a terminus on the far side of the complex. We can portal to the planet's core from there. What? I don't know. If we have a shot at getting you back to Infinity, we're taking it. Tak a dá si ju do hlavy. To je aspoň holka, dáte si ju do hlavy a ona nás nemůže opustit. Start to steer by. OK lidi. Tak já to v tuto chvíli už ukončím, protože už nám za chvilku stejně nabíde ta hodinka a já to zbytečně teďka nechci natahovat, aby jsme to museli ukončit někde v půlce mise. Každopádně já doufám, že jste si dnešní ukázku ze hry Halo užili stejně jako ty ukázky předchozí. Příští týden ještě nevím, co budu ukazovat. Abych řekl pravdu, tak bych vám celkem rád ukázal jednu hru, která teďka byla minulý měsíc v nabídce Gold. Games with Gold. A to je Rayman Legends, protože to asi možná určitě jedna z mých nejoblíbenějších, možná úplně nejoblíbenější skákačka vůbec, co se týče teďka nové doby, a tím pádem bych vám ji velice rád ukázal, ale samozřejmě uvidím, jestli nebude ještě něco pro vás zajímavějšího, co bych vám mohl ukázat, ale zatím to vypadá spíš na toho Raymana, takže se na ně možná můžete už začít pomalinku těšit, ale samozřejmě pokud byste měli nějaké další nápady, co byste chtěli, abych vám ukázal, tak to můžete samozřejmě napsat na náš Facebook XKOTV. A jak říkám, já se nás budu těšit příští týden, už ne teda u Halo už jsme si tak nějak ukázali celé, možná teda vám ukážu ještě multiplayer, pokud by o něj byl velký zájem, ale rozhodně nezapomeňte dát teda follow tady zde na XKO kanálu, protože tady budeme streamovat, v tuto chvíli už streamujeme 4x týdně, já jsem byl dneska a tenhle týden už v podstatě bude ještě 11.4., to znamená v sobotu bude dokonce Forza Horizon 2 se soutěží, takže pokud byste si chtěli něco vyhrát, tak můžete dokonce v sobotu něco vyhrát, takže pokud máte sobotu čas, tak určitě doražte, bude stream od 8, nebudu to teda dělat já, bude to dělat No Credit, ale určitě bude taky fajn. A já se na vás budu těšit zase nejspíš příští čtvrtek, to znamená ve stejný čas, na stejném místě, a do té doby, než to bude, tak samozřejmě můžete sledovat naše ostatní streamy, popřípadě můj YouTube kanál a popřípadě také můj stream, pokud ještě dneska nějaký bude, pokud ne, tak bohužel už tak nějak jsem na to neměl asi dostatek energie. Takže jo lidi, mějte se krásně, doufám, že jste si tento stream užili a jak jsem říkal, budu se nás těšit příští čtvrtek zase na stejném místě ve stejnou dobu. Mějte se hezky. Čau.